Zdravím vás, jmenuji se Petr Plecháč, vítá vás u dalšího týdenního burzovního výhledu. Dneska netradičně, já tu mám sobotu 28.11.2020. Tohle video pravděpodobně vyjde tedy zítra v neděli, jak jsme to zvyklí, kolem toho oběda 29.11. Proč? Protože teď aktuálně natáčím ještě nějaké vzdělávací video pro vás a potřebuji na to mít trošku času, čili to přetočím, tohle video. Jak vidno, trhy nám stojí, platforma stojí až na tedy kryptoměny, na ty se podíváme taky, ale třeba i z toho vyššího časového rámce, čili to není až takový problém. Těch zpráv je mraky, že stejně už tam žádná zpráva nevejde, ale samozřejmě je třeba to i hlídat. I dneska a zítra dopoledne mohou další zprávy vycházet a ovlivňovat vývoj na těch trzích. Když se podíváme na víkend Wall Street, tady je to ve fletu, stojí, vlastně se nic neděje, žádná velká, žádná významná událost. Minulém týdnu jsem zpracoval TradingView recenzi, využíváme tu celkem často, hlavně pro analýzu kryptoměn a komodit, ale samozřejmě i na akcie Forex je to velice dobrý pomocník, volume profile, COT index a tak dále, jsem teď stále platí na TradingView akce, vlastně Black Friday, možnost získat právě ten volume profile a tak dále za celkem dobré ceny, tuším ze 150 dolarů to jde na 100 dolarů, vlastně nějaká to roční členství a tak dále, já tady na to je ta recenze připravená. Jinak pokud budou nějaké další zprávy, tak samozřejmě já využívám tady ty zprávy z trhu, kde potom se právě věnuju třeba nějakým vybraným tématům, čili pokud třeba dneska, zítra, v pondělí vyjdou nějaké další fundamenty, tak tam většinou to doplním. Minulý týden jsem se tady více věnoval kryptoměnám a třeba Tesle. Tento týden asi bych začal už rovnou zprávy, ale abych nezapomněl, mám tady ještě záložku. Samozřejmě opět velice moc děkuju za ty lajky, za tyhle ty komentáře, mi to hrozně pomáhá, snad to pomáhá i tomu YouTube kanálu. Pokud ještě neodebíráte, dejte klidně odběr, ať vám třeba neutečou právě ty videa, ta videa, jako jsou třeba ten TradingView recenze a to, co teď aktuálně chystám. Čili moc krát díky, vážím si toho, pomáhá mi to a jsem to určitě moc rád. Tady potom Fair Greed Index, jak vidno na extrému, čili ty trhy jsou extrémně optimistické, ale my si teď ukážeme, proč jsou na takovém optimismu a to tedy začneme těmi zprávy z trhu. První zpráva, jak vidno, tak tohle to ovlivnilo celý tento obchodní týden, protože už v pondělí jsme mysleli na to, že ten týden je vlastně zkrácený a že ve čtvrtek a v pátek tam bude chybět objem ze Spojených států, protože ve Spojených státech slavili den díky uzdání Thanksgiving Day a jak vidno samozřejmě krocený kruty. CDC varovala samozřejmě, nebo hodně, ať no, Trump moc ne, ale Biden hlavně varoval, ať si dají lidé pozor, ať jsou doma na svátky s rodinou, samozřejmě oni chtěli být s rodinou, ale mají rodinu třeba jinde, takže prostě cestovali. No a samozřejmě my víme, jak tam ten koronavirus tekon útočí ve Spojených státech a to cestování asi nic moc úžasného, uvidíme, jak se to projeví třeba na šíření toho koronaviru. Každopádně chybí nám tady potom data i ze COT reportu, to bude opět v pondělí nebo v úterý, takže tam zase bude nějaký zdržení a zase to dneska nebude moc o komoditách. Tesla, šéf Tesly, Musk, Elon Musk to dokázal, samozřejmě geniální člověk pro mnohé inspirace, přestihl v žebříčku miliardářů Billa Gatese, je teď tuším za tedy Amazonem Bezosem, tedy za Jeffem Bezosem Amazonu, tady Musk z Tesly. V pondělí už to začíná být trošku trapný pro mě, protože v pondělí zase vyšla zpráva, tentokrát to byla AstraZeneca, která uvedla, že její vakcína má efektivnost od 70 do 90%, s tím, že záleží na nějakém tom jejím podávání, což vyvolalo nějaké mírné otazníky nebo otázky, s tím takovým vlastně AstraZeneca, s tím včera především CEO vyšel s tím, že bude další kolo globálního triálu, globálního vlastně testování nebo vlastně další nějaké ty prověrky téhle z té vakcíny, což investorům úplně neříká, že ty výsledky jsou nějak dobře zpracované, nebo že tam je možná nějaký třeba problém, kdo ví, ale s tou Astellou to není úplně tak suprový, jako právě s tím Pfizerem a s Modernou. Dow Jones Industrial Index DIA dal 30 tisíc. 30 tisíc nedal nikdy v životě, je to poprvé, dokonce si tady někdo udělal srandu, kdo dá těch 40 tisíc dřív, zda to bude Bitcoin anebo Dow Jones,
podle mě obě dvě varianty jsou dost pravděpodobné, že se tam jednoho dne dostanou u toho Bitcoinu, možná, až má tu menší tržní kapitalizaci trošku rychleji, ale zase víme, DAO podporuje tekon tisknutí levných peněz. Dokonce si tu událost nenechal ujít ani Donald Trump, ještě stále prezident Spojených států, a ten vyšel s takým krátkým projevem, vidíme minuta, 6 sekund, kde řekl DAO dal 30 tisíc a odešel, když novináři na něho křičeli, chtěli nějaké odpovědi, ale nakonec tedy Trump jenom zaklapnul tu jeho knihu a šel pryč. Tohle je tragický obrázek. Vlastně 21% ze všech natištěných dolarů byly vytištěny v roce 2020, takže můžeme si gratulovat, žijeme tedy v době, kdy jsme součástí tady toho spajku, kdy se takhle snadno tisknou peníze, se tisknou v uvozovkách. Je tady First Quo, si všiml, že Bitcoin spadnul o 5,6%, to možná ještě netušil, že ten den spadnul asi o nějakých 15%, XRPčko 44 a tak dále, čili nedošlo k překonání all time high, naopak těsně předtím došlo možná k výběru těch peněz, já jsem si vyfotil obrazovku v telefonu, sdílel jsem to na Instagramu, Twitteru, Telegramu, pokud tam sledujete, tak samozřejmě to víte, pokud ne, tak se k nám klidně připojte, já budu rád, že budeme v kontaktu, čili trošku stres na tom Bitcoinu, všiml si toho potom ale i dalších věcí Kiyosaki, ten pro něho je to vlastně celkem jasně nákupní příležitost, jak na zlatu stříbru, které také nám teď skorigovalo, a tak samozřejmě Bitcoin going to the moon. Čili on vlastně říká pořád to samé, ale opakování matka moudrosti, čili Bitcoin, zlato, stříbro, podle něho je jasná volba před tím zkorumpovaným dolarem. Tady, pokud si myslíme, že odeznělo všechno špatný kolem koronaviru, protože indexy akciové vytváří all time high, a tak to není úplně tak pravda, jak vidno, Walt Disney plánuje propustit 32 tisíc zaměstnanců, IBM v Evropě 10 tisíc pracovních míst a další se k ním připojou. Ekonomové říkají, že až teď uvidíme právě ty důsledky. Další zpráva, což nějaký admirál americký navštívil Tajvan, Čína řekla, že to bude mít nějaký důsledky, nakonec to nemělo nic, jako vždycky Čína jednou na to musí reagovat, ale je takový ustrašená zároveň, ale teď dominuje. Tohle je potom další od Norman Trader. Celkem zajímavý indikátor je to teda NIM, což teď není úplně důvod vysvětlovat čas, ale tady je celkem jasný, co s tím máme dělat. Můžeme tady si třeba všimnout, co se děje, když je tady ten sentiment, indikátor sentimentu, takto vyhrocený. Tady, jak vidno, se nestalo nic, ale o to tvrdší potom byl ten sem propad, a jinak vždycky, když jsme dosáhli nějaké velké úrovně, tak následný pokles indexu S&P 500, a teď jsme na opravdu vysokých úrovních a zase to nějaký zdvižený prst, ale pozor, možná není úplně důvod být teď all in, i když tam jsou teď všichni no prostě úplně všichni. Tady je tam další indikátor, když si vezmeme vlastně počet těch firm, které jsou nad 200 denním klouzavým průměrem, tedy akcie společnosti S&P 500, je tam více jak 90%, a opět to mívá za následek obvykle z historie, to potom mívá ten právě následek toho dalšího propadu, ten důsledek je potom ten propad. Uvidíme, jak to bude teďkon, zase je to nějaký varovný signál. Na druhou stranu, když vezmeme nějaký třítýdenní průměr, tak nebo třítýdenní záznam, tak tento týden je vlastně, co se týká global equity flow, asi největší inflow. Prostě ti investoři, ale i všichni retail, teď prostě chtějí být v tom bull marketu. Všichni si myslí, že teď opravdu začíná ten dlouhodobý bull market, a prostě chtějí chytit tu Teslu pod 600 dolarů, protože za chvíli už bude za 800 dolarů, a prostě chtějí to, a ten inflow těch peněz do těch trhů je opravdu teď značný. Mě to trošku děsí, tedy akorát další ukázka toho inflow do těch trhů, do těch fondů, které potom operují na těch trzích. Tady to bych jenom tak na okraj, protože se tom tolik nevyzná, má to být nějaký dark pool, jednože co dělají velcí chytří hráči. Tady to je modrá index S&P 500, daily time frame, to teď nějak vidíme, jsme teď blízko toho all time high,
a tyhle ty chytrý peníze z těch trhů odchází celkem značně a je to taky, možná taky k zamyšlení, ale nemám k tomu nějaký podklady, takže to nechci brát jako bernou minci. Co stojí mimochodem za tím posledním optimismem v posledním týdnu zhruba, tak je to, že tedy Jelenová se pravděpodobně stane ministryní financí, dřív byla tedy šéfkou Fedu, což nám dává trošku takový pocit, že by teď Fed a to ministerstvo financí mohlo spolupracovat ještě více. Jak ta spolupráce samozřejmě může vypadat, je zhruba nějak takhle. Prostě free money a zase levný peníze a samozřejmě kdo vyhraje je bík a jedině bík, čili věřité ekonomice. Je otázkou, jak dlouho je to z toho udržitelný. Já si myslím, že moc dlouho ne, ale ta bublina se může prostě nafukovat, ale jednoho dne nás dožene úplně všechny. A uvidíme, kdo se bude smát naposled. Tady samozřejmě, jak vidno, Mnuchin, Powell a další představitelé, tak ono hodně jde slyšet samozřejmě z ECBčka, tady právě naše Jelenová. Takže srandy kopec, ale uvidíme. Michal Stupavský potom tady dává Global Equity Valuation. Podle něho teď jsou ty trhy na podobných úrovních jako z roku 2000. Ještě nejsme úplně na tom topu, ale to samozřejmě každý trend, třeba ten investor může mít nějaký svůj model, jak si hodnotí vlastně překoupenost, přeprodanost těch akciových trhů. Tady to je ukázka toho, jak by to mohlo vypadat teď následně, pokud lidé řeknou, hele, já nechci tu vakcínu, já jí úplně moc nevěřím, tak se jim prostě řekne, jo, tak nebudeš třeba lítat, protože prostě už nějaké aerolinky to s tím přišly, že prostě budou třeba i požadovat od těch lidí, aby prostě měli nějaký záznam z toho, že byli proočkovány. Ano, a samozřejmě potom, pokud vám někdo prostě řekne, nebudeš využívat veřejnou hromadnou dopravu, dokud se nenecháš proočkovat, no tak co s tím kdo udělá? Opět jsme byli slavní na Bloombergu, a tentokrát ne kvůli koronaviru, ale kvůli Czech Billionaire, čili českému miliardáři Křetínský s Tkáčem, navýšili svůj podíl ve Foodlocker, aktuálně tam mají asi 10% nebo něco málo přes, jsou největšími akcionáři. Oni se proslavili i takhle vlastně v tom světě tím, jak nakoupili velký podíl v Macy's a pak to rychle prodali během asi pár týdnů. Tam celkem dost na tom vydělali a teď to všimli v zahraničí znovu. Trump údajně odejde, pokud volitelé potvrdí Bidena, tak to ženy plátky vlastně zašly propagovat. Na druhou stranu on taky ale řekl, že mezi dneškem a inaugurací je ještě spoustu času a odehraje se spousta věcí, které by mohly výsledek voleb zvrátit. A pokud se podíváte na jeho Twitter, tak tam uvidíte, že stále postuje příspěvky, kde tedy obvinuje ty volby za sfalšované. Takže podle mě to stále není úplně tak hladký odchod, jak si možná všichni přejí a jak to teď vnímají. Uvidíme, co Trump vymyslí. No a ještě tady jeden obrázek, poslední, skutečně, a to je od Zero Hedge, taky z Twitteru, a to je další taková ukázka toho. Já tady nerad straším, ale já prostě se teď, já určitě nejsem all in na akciových trzích a nikomu bych to ani nedoporučoval. Samozřejmě nedoporučuji vůbec shortovat to a v žádném případě ani být úplně pryč, ale teď nějak se držet té paniky a panicky nakupovat je prostě pro ně trošku předčasný. Tady vidíme, jak to vypadá, když jsou stoky akcie americký versus ta finanční kondice. Když se vezmou tady ty dva indikátory, vidíme, že jakmile je ta finanční kondice na tom velmi špatně, tak poté začínají teprve korigovat i ty akciové trhy a tohle se vlastně stalo v minulosti několikrát a nyní jsme opravdu na velmi, ale velmi slabé úrovni a jsme velmi, velmi vysoko. Takže to jenomže není to nic, co bych chtěl vidět na začátku bull marketu a doufám, že to už je každému jasný. Ale to by asi byly ty zprávy z trhu pro dnešek všechno. Je to opravdu mraky, nedovedu si představit, že bych ještě jako dneska hledal nějaké další zprávy a zítra, takže si myslím, že to z toho je celkem dostačující. Fair greed, jak jsme si všimli,
extrémní hodnota, extrémní optimismus. Na druhou stranu nenašel jsem tu nikde, že by mi to ukázalo třeba, co se stalo v minulosti, když byla takováhle hodnota, zda ty trhy na to nějak potom reagovaly nebo ne. Čili to mi to trošku chybí, možná to tady je, ale nedokážu to úplně najít. Další zajímavá stránka je tržní kapitalizace různých společností a nejenom společností. Vidíme tady třeba komoditu za to, že i nějakým způsobem odhadnu to, protože se úplně přesně taky neví, kolik toho zlata je. U Apple, Saudi Aramco a dalších firm se víme, jaká je ta tržní kapitalizace, že je Tesla 11 na celém světě a teprve teď půjde do S&P 500, to může být velký, velký humbug, on tam bude velkou, velkou váhu, protože půjde vlastně do S&P 500 indexu ta Tesla jako asi nejhodnotnější společnost vůbec, která tam kdy byla vlastně do toho indexu zařazena. Kdypak Visa, Mastercard a proč říkám tyhle ty platební, protože třeba Bitcoin je na 26. místě a začíná útočit třeba na United Health nebo na Nestlé a další, ale asi bude zajímavý sledovat, jakmile překoná, pokud někdy třeba i Mastercard. Takže jedna taky z těch celkem zajímavých stránek, když se koneme ještě na Fiat, jaká je údajně tržní kapitalizace těch Fiat měn, které jsou aktuálně v oběhu, vidíme Čína, Amerika, euro, Japonsko, takový ty klasiky fiat měny. A kde až máme Bitcoin, 28. příčka, vidíme, že přeskočil už asi dávno českou korunu, takže taky celkem pěkná stránka. Já myslím, že to by bylo takhle z toho všechno, teď se koukneme na kryptoměny a potom na ty další fundamenty. Pokud jde o kryptoměny, já, jak jsem říkal, už jsem tady komentoval v tom článku předtím a budu asi i v tom dalším týdnu tam nějaký komentovat. Mě tu XRPčko zase fundament zpráva, XRPčko se dohodlo nějakou spolupráci s bankou, tuším Amerika, jedna z těch největších amerických bank a to pomohlo XRPčku. Tady co k tomu říct, samozřejmě je to nějaký altcoin, mnozí to ani ne považují za kryptoměnu, je tam spoustu otazníků, jak to vlastně, nebo ví se, jak to funguje, ale zdá se to dá brát úplně jako taková kryptoměna a ta spolupráce, jak vidno, ty investory opravdu nadchla, kdo to koupil za 0,3, tak na 0,9 už je to asi celkem fajn trošku odprodávat, tak je to jeden z těch obchodních přístupů, nebo investičních, možná spíš traderských, jak právě zacházet s těmi altcoiny, čili počkat si na ten hype, a potom to přeměnit třeba na fiat nebo na bitcoin a další, nebo třeba na stablecoin stačí. Ale tolik asi k tomu XRPčku, co znamená už hodně, hodně riskantní záležitosti. Ale když se podíváme třeba i na LTC USD, tam ten nárůst byl taky značný a to samý i pokles z 92 na 70. Teď on se mírně stabilizuje, stejně samozřejmě jako Bitcoin, jako ta hlavní kryptoměna. Tady jak vidno reakce na supportní úroveň, čili z technického pohledu je to možná i poslední příležitost, jak nakoupit levněji Litecoin, než se dojde k tomu dalšímu bullrunu. Je to samozřejmě teď hodně tázané téma Bitcoin. Vlastně se mu nepodařilo dosáhnout toho all time high a fakticky nikdo neví, jak to bude teďkon. To je týdenní time frame a my opravdu nevíme, zda ten Bitcoin opravdu, už to, já myslím, že všichni si mysleli, že ten Bitcoin prostě dá to all time high a možná to prostřelí na 22, pak se třeba vrátí zpátky a bude dál pokračovat k nějakým 30, 40, že jsem slyšel nějaké predikce, že z minulých těch pohybů by se měl dostat nyní po tom bull marketu až na nějakých 150 tisíc dolarů, což je přece trošku moc, ale samozřejmě kdo věřil, když stál Bitcoin dolar, že bude stát 20 tisíc, takže proč ne, ale je otázkou, jestli tohle je poslední možnost, jak nakoupit za levno, jestli se už sem v životě nepodíváme, anebo jestli sem půjdeme hodně rychle a tady potom to bude opravdu týct nervy všem, protože jakmile by Bitcoin potom s tom šel znovu na 4 tisíce, tak ta důvěra zase bude trošku podlomená. Zároveň to je taková poslední možnost pro ten Bitcoin na nějakou záchranu a tohle je opravdu nějaký černý scénář,
těch 12 tisíc, si myslím, že to mělo opravdu udržet a i to je celkem velký pokles a spíš teď to vnímám docela pozitivně pro ten Bitcoin, jak se co se děje vlastně ve světě s tím americkým dolarem a jak reaguje na to třeba zlato a právě i tyhle ty, ani neříkal, že Bitcoin je bezpečný přístav, to ne, ale takové ty alternativy, kam se dá uložit část kapitálu a jeho třeba považovat za právě trošku rizikovější kapitál. Pokud jde o Bitcoin, tak já jsem tady řešil v minulých videích Google Trends, kde se vlastně hledají, který vám dokáže ukázat, jak moc jsou hledané pojmy ve světě. A jsme si ukázali, že pojem Bitcoin není až tak hledaný, jako byl třeba v roce 2017, ale na druhou stranu prý roste hledanost pojmů jako třeba Binance, Coinbase a tak dále, či těch směnáren, burz, protože lidi už tak nějak všichni ví, co je to Bitcoin, a tak hledají spíše, kde ho teď nakoupit. A tady z ty křivky tam vlastně na tom Google Trends rostou. Čili je možný, že jsme na pokraji nějakého dalšího bull marketu a bull runu na retailové investory. Takže opravdu to je hodně otevřený. A jinak co se týká nějakých support, resistance, až to video vyjde zítra, tak může být úplně někde jinde. Jak jednou zatím ten trh vytváří tady celkem obratovou formaci zpátky vzhůru, ten výběr, čím to bylo, moc tam fundamentů nebylo, čili spíše technický výběr nějakého profitu, ten, kdo to držel o 4000, tak si prostě vybral ten profit, třeba si koupil Lambo, pokud tam dole nakoupil hodně, jinak pokud jde o nějaký další supporty, využijeme klidně tady ten volume profile, když už to máme tu pro verzi, tak ten zásadní je samozřejmě až někde kolem těch 12 tisíc, což je opravdu ten rozhodující, řekl bych, support resist. Tady vidno krásně teda, pokud tady dojde k tomu breaku, to je low volume node, kde ten trh to musí překonat a dostat se potom až do té high volume node, do té zóny, kde je opravdu ten trh rád. Čili tohle je zatím jedna z těch opravdu zásadních oblastí support resist. Uvidíme, jak to dopadne, sám jsem zvědavý, jak to bude zítra, až to video budu postovat. Tohle se tak vidno, ten low volume note, samozřejmě tady ty knoty, nákupní svíčky, trh to prostě proráží rychle a pak se sem vrací opravdu jenom velmi rychle, anebo to rychle projede pryč, čili je opravdu důležitá zóna, tato 17 200-300, pak už je zóna, kde se tomu trhu obvykle líbí, kde se mu tady jak vidno líbilo, potom další support resist, jak vidno tady, jak jsme reagovali, i konfluence price action a potom zde zásadní support 15 300-400, tak nějak to je taky high volume node, řeknu to druhé, jestli to je POCčko, tak samozřejmě ta druhý nejvyšší zájem o tyto hodnoty, čili o tyto ceny. Takže tolik asi support resist, samozřejmě potom resist, ale na resist bych tady teď úplně nehrál a spíš na ty supporty, ale samozřejmě to je mu nějaký pohled, když tomu Bitcoinu tak trošku věřím, ale nechtěl bych tady nikoho do ničeho určitě lámat. Tolik asi Bitcoin, Litecoin, další krypto. Pokud se podíváme i na nějaké ty fundamenty typu koronavirus, tedy tu řeším každý týden, tak jak vidno, tady nám to ten celosvětový nárůst zpomalil, už jsem to říkal minulým týdnu, splošťuje se nám křivka, teď jde dokonce mírně dolů, ukážeme si, ale čím to taky možná bylo, jak vidno, tady ten postup může vnést těm investorům další optimismus dožil. Na druhou stranu, co není úplně hezký, je třeba rostoucí počet úmrtí, který Patagon dohání ten enormní nárůst počtu nakažených na celém světě, jak vidno, překonali jsme tu první, druhou vlnu. Proč ty poklesy? No, pokud se podíváme třeba na Spojené státy americké, to tady úmrtí také opět rostou, dostávají se na podobné úrovně z té první vlny, ale tady je důležitý tohle. A to je právě včera, předevčírem Thanksgiving Day. No, když miliony Američanů cestují, tak není asi tolik provedeno testů, ty jsem teda neviděl, ale doufám si říct, že tedy bylo méně testů, proto bylo asi menší počet těch nově zjištěných, protože to pondělí, úterý, středa ten nárůst tu byl tak jako vždy a kdo potom čekal nějaký vyšší číslo, tak právě byl zklamán v úzovkách kvůli tomu Thanksgiving Day, což ovlivnilo právě i tyhle třeba statistiky. No, uvidíme, jak to bude dál. Ve Francii i v dalších evropských zemích, Evropské unii, teď dochází už k nějakým částečným rozvolňováním, jak jedno
podařilo se těmi lockdowny a omezeními opravdu stáhnout nárůst těch počtů nakažených v Japonsku, tam se o tom úplně hovořit nedá, tam spíš by asi měli začít sahat po nějakých omezeních. V třeba Německu teď vyšla zpráva, že tam také vlastně, že tam plánují mít to částečné omezení třeba až do nějakého prvního kvartálu v příštím roce. Já se jenom podívám teď, jestli jsem zapomněl nějakou zprávu, protože jsem si musel dělat dokonce i poznámky, pokud jde o trading krypta, na to jsem nějaký dotaz teď, tak já krypto netraduju, že bych tam šel na páku nebo přes nějaký CFDčka, já to držím všechno na směnárna, burza a jdu tam takhle vlastně čistě, pokud jde o ten trading, to už mi je opravdu na hraně toho rizika, který bych chtěl snášet. Pokud jde o ropu, nějaká zpráva teď, tak čekejme teď trošku možná i zvýšenou volatilitu. Já se tomu ještě pohybům těm dostanu, ale dneska v sobotu by mělo dojít k nějakému neformálnímu setkání OPEC+ a potom příští týden v pondělí, úterý už opravdu proběhnou jednání zástupců OPEC+ a plán očekává se, že dohodnou vlastně prodloužení těch škrtů i do toho prvního kvartálu dalšího roku, ale s tím už trh tak nějak prostě počítá, jakmile by došlo třeba k nějakým neschodám, což tam teď jsou ty neschody, Saudská Arábie, tuším, že i Irán tam začínají mít trošku problém s tím OPECem, tak uvidíme, jak tam bude potom vypadat. Čína vypadá to, že nesplní slib nákupů energií a i ropy ze Spojených států, jak mají dohodnuto v té první obchodní dohodě, nebo v té první fázi obchodní dohody. No a to mi trošku říká, že pokud by Trump chtěl udělat opravdu velkou paseku, tak by třeba mohl říct, že jednoduše Čína nesplnila tu dohodu, nebo tu první fázi a jak se říká, kdo chce psa býti, tak si hůl najde, takže tam je taková otázka. Čína třeba uvalila cla na dovoz vína z Austrálie. Takové drobné zprávy, asi to není úplně tak zásadní. Pokud to ještě o ty kryptoměny, tak vyšla zpráva, že Facebook představí Libru údajně už v lednu. Bude to tedy, pokud vím, navázaný na americký dolar, tak tam jsou hodně teďkon hodně debat kolem toho, či to bude spíš takový stablecoin. Není to úplně kryptoměna, jako chtějí vidět krypto nadšenci, takže to prostě není úplně taková zpráva, ale uvidíme, to se zahýbe vůbec tím vnímáním těch digitálních měn. No a zajímavost v USA opět dochází toaletní papír a slanina, opět tam jsou ty panické nákupy, takže jak vidno, dochází to, na čem Američanům nejvíce závisí. Já si myslím, že by to asi mohlo být oproti z těch zpráv všechno je toho strašně moc. Údajně DAX z 30 firm tam nakonec bude 40, což by bylo obrovská změna, ale to byla to nějaká zpráva. Já nevím, jak moc je to reálný. A samozřejmě teď nás čeká na akciových trzích takzvaný Santa Rally, čili opravdu růst těch akciových trhů do Vánoc, všichni chtějí bonusy, ale není to zrovna taková dobrá příležitost, jak tam hodit, jak tam nechat přiletnout tu černou labuť. No uvidíme. Tolik asi zprávy, je toho spousta, abych tady mohl mluvit opravdu hodně dlouho, ale posuneme se i dál, pokud jde o fundamenty, bude to hodně opět o PMI, bude to opět hodně i o Číně. A samozřejmě máme tu první týden v měsíci, čili ADPčko, NFP report a nezaměstnanost ze Spojených států. Čili je to opět nabitý týden, jak vidíme, pondělí hnedka ráno může vykopnout Čína akciový indexy do nebes. Potom další fundamenty třeba z Německa, z Kanady, odpoledne potom trh s bydlením, velmi silný fundament ve Spojených státech. V úterý opět tedy Čína a další Německo, PMI, nezaměstnanost, PMI jako z Británie, je toho opravdu spousta, ale na co musíme opět tedy být připraveni i z hlediska nějakého money managementu, tak je ADP report ve středu, potom ve čtvrtek další čísla, což je Initial Jobless Claims a ISMko, taky důležitý PMI, i když teda non-manufakturní, a potom v pátek non-farm payrolls 14.30, a nezaměstnanost 14.30. Čili na tohle jsou skutečně pozor, to jsou asi ty nejzásadnější fundamenty a určitě je hlídat.
A to by si myslím bylo z toho opravdu všechno. A teďkon ty komodity, ještě předtím teda si dáme obvykle index S&P 500 a ropu WTI, jako naše dva indikátory strachu, nervozity, globální pohody. Já se tedy s dovolením ještě napiju. Tak index S&P 500 začal ten týden velice, velice dobře. Otevřel tedy open gap short, ale okamžitě zavřeno. Má menší nervozitka, ale zavíral teda, jak vidno, výše. Potom přišla rally v úterý, která byla opravdu vyhnaná, extrémně optimismus, ať už Jelen nebo že Trump uznal Bidena a další zprávy. A poté, jak vidno, flat, ale také z důvodu možná i nějakého zavírání pozic ve středu před těmi svátky. A potom tedy, jak vidno, nic. Ale když se podíváme na týdenní timeframe indexu S&P 500, tak můžeme říct, že index S&P 500 tento týden opravdu zavřel na historických maximech. Což kontrastu se všema těma indikátorama jsme si ukázali, je samozřejmě vyhrocenost na entou a já bych byl opravdu hodně opatrný, ale z technického hlediska jsme tu prostě viděli nádherný break trianglu, pullback zpátky a tedy dokonce jsme připraveni opravdu na další all time high, další posilování. Pokud jde o nějaké supporty, tak samozřejmě tyto zóny můžou fungovat celkem dobře na případné odrazy. Zase záleží, jakým stylem bychom na ty případné supporty šli. Já si úplně nemyslím, že by ten trh měl jít nějak moc dolů, protože prostě ti investoři vidí, mají tu vidinu těch levných peněz, Yellen, Fed, takže tam to může být opravdu podporováno i nadále, pokud by nepřišlo něco opravdu fatálního typu nějaký velký lockdown v Americe, protože to prostě už nebude zvládnutelný. V Americe roste počet i tedy různě připojených lidí, ale v péči, aktuálně jsou otuším na 90 tisících, a taky mají all time high, čili roste počet právě i těch těžce nemocných a otázkou, co s tím tedy chtějí dělat. Pokud jde o ropu, tak ropě se dařilo, jak jsem říkal, už v minulém týdnu opravdu došlo k tomu breaku, pullbacku zpátky a tedy další long podporovala to i poptávka, i nárůst počtu spekulativních pozic, jak na Brentu, tak na tom VTIčku tuším, teď tam bohužel nejsou nová data. COT report, ten trh se dostal na zásadní resistance oblast, resistance cenu, kam teď právě došel a reaguje. Je to tak vidno z minulosti také velmi důležitá úroveň, kam já jsem si myslel, že ten trh to opravdu dá už tady v tomto ranu, ale tady došlo k tomu pesimismu následně až nyní otestování této úrovně. No, pokud se podíváme na ropu WTI, bohužel tedy ne na COT, protože tam nemáme čerstvá data, tedy vidno ze 17., ale pokud se podíváme na poptávku, a ta poptávka celkem dobře reflektuje, jak se ten trh vyvíjí. Jak vidno, žádná velká divergence tu není, čili ten růst může pokračovat i nadále. Já bych si všímal hlavně případného breaku, tady toho all time high, a pokud by ten trh tam nějak stagnoval, tak by ten break právě mohl předesílat další pokračování i tedy v růstu samotné ceny té ropy. To v tom případě CL, čili ropa WTI, ale uvidíme, kam se ta poptávková křivka bude dál vyvíjet. V minulém týdnu jsme tu měli spoustu komodit, myslím, že jsme tam měli kakao, bavlnu, zlato, kávu, ropu a tak dál, takže teď, jak nemáme to COTčko, tak je celkem těžko okomentovatelné. Káva tam předvádí nějaký potenciální opravdu už odraz na ty vyšší úrovně. Káva je dlouhou dobu podhodnocená komodita, říkám tady už, myslím, že přes rok, čili tady už se čeká na ten konečně velký bull run, možná i mnohaletý. Samozřejmě ty komodity jako byly hodně pod tlakem a oni mívají právě tendenci mít ty dlouhé trendy. A možná jsme na začátku nějakého takového trendu, který jsme viděli, začíná se velcí spekulanti otáčet, ale samozřejmě to z toho minulého týdne. Poptávková křivka se dostává na rozhodující úroveň. Tady pokud by došlo k breaku u té poptávkové křivky,
tak skutečně to může být poslední možnost, jak si nalevno nakoupit tu kávu, ale to samozřejmě je všechno nějaká pravděpodobnost a otázka, není to žádný investiční doporučení, teďkon třeba hodně se debatu o zrniny, kukuřice, jak vidno, z pohledu sentimentu jsme na vyhrocených úrovních, na extrémních úrovních a nic než nějakou korekci nelze očekávat, i když se třeba podíváme, nebo ne i když, ale když se podíváme třeba i na tu poptávku, ta poptávka po té kukuřici, jak vidno, je slabší, značí nám tu nějakou divergenci a ta kukuřice může být tedy potenciálně opravdu jaksi vnitřně slabá a může tam dojít právě k těm poklesům. Jak vidno, po silném růstu můžeme vidět i ještě silnější pokles. V minulosti to bylo několikrát znatelný. Na druhou stranu z monthly time frame to potom vypadá, že ta kukuřice si opravdu došla nachytat shortaře a našla si tady ten objem, tu likviditu. Teď jde zpátky, tady všichni čekají, že se vrátí zpátky do oblasti hodnoty. Nemusí tomu tak být. Opravdu může, hodně se o tom diskutuje a opravdu může přijít ten bull market na komoditních trzích a můžeme takhle být svědky klidně i nějakého výraznějšího posilování. Čili bych vždycky sahal po tedy stop loss příkazech, pokud byste chtěli shortovat, nebo samozřejmě potom je otázkou, zda si spíše nepočkat na ten pokles a vybrat, až tam bude možnost, tak vybrat nějaký ten dobrý signál pro nákupní příkaz i na těch komoditách, protože ty shorty prostě budou hodně riskantní, vidíme to i třeba i u té mědi, ta měď, to je raketa, to je jako Tesla, to je opravdu, tak on jí pomáhá opravdu ta poptávka z Číny a ten hope mod, zároveň taky hodně těch dolů samozřejmě muselo být pozastaveno i kvůli tomu koronaviru, nemohly probíhat takové třeba průzkumy po těch nových měděných dolech, čili to všechno potom vyvolává otázky, zda té mědi nebude nedostatek, když teď ta Čína tolik té mědi vlastně tahá a spotřebuje, protože tam je ten recover celkem značný, ale taky COTčko na té mědi je prostě vyhrocený. Tady to je potom dost podobný cukr, pšenice, bavlna a tak dále, to už potom si probereme uvnitř té skupiny Powerful. A pokud je třeba o zlato, tak třeba mě to udělalo radost, opravdu vyslyšel jsem Kiyosakiho a co se týká nějakých dlouhodobých investic, tak zlato teď vypadá celkem zajímavě. A teď přemýšlím, jestli už to je opravdu všechno z těch komodit a indexů. Tady jsem měl teda ještě Teslu připravenou. Tesla, já jsem právě viděl nějaké ty komentáře typu máte poslední možnost nakoupit Teslu po $600, protože ta teď jde na úplně jináčí úrovně. Takže tohle z toho není prostě v pořádku. Tohle z toho není 10 let. Jo. Tohle z toho je březen a $80-$70. Potom samozřejmě přišel ten split, či to vlastně už bran i s tím splitem a takovýhle zhodnocení, PIčko nějakých 1100, to je prostě mimo realitu, já jsem to i řešil, nebo jsem okomentoval příspěvek na Twitteru pana Kaley, asi ho znáte, strateg investiční, takže ten taky to vnímá velice, velice crazy, tady tu situaci na té Tesle. Myslím si, že kdo teď drží Teslu do longu, tak musí mít nervy. Shortaři to doufám už vzdali všichni, protože to nemá smysl shortovat. A asi jo, asi to už takhle všechno. A teď se tedy pustíme do Forexu, měnových párů, měn, tedy toho našeho fiatu a začneme americkým dolarem. Americký dolar atakuje ty opravdu dlouhodobější nebo dlouhodobější minima, kde jsme nebyli už méně dost dlouho. No tento tržní pattern, tato formace tržní určitě nevypadá na to, že by se měl ten trh nějak rychle obrátit směrem vzhůru. Spíš to opravdu vypadá, že ten trh si dojde zalepit tady ten gap, na co čeká opravdu už celkem dost dlouho. Na druhou stranu nelze vyloučit třeba situaci, jako je tato, že ten trh tam prostě dojde pouze nějakým knotem a třeba náhodou tady zrovna vyjde najevo, že tedy přijde lockdown v Americe nebo že se zruší první fáze obchodní dohody a
prostě ta panika tam přijde a ten dolar opět nabere na té síle. Čili otevřeny jsou samozřejmě všechny ty možnosti. Já úplně neobchoduju přímo ten index amerického dolaru, čili na tom nejsem takhle, nejsem tam nějak zainteresován. Stále to vnímám větší potenciál pro ten long než pro ten short, ale jakmile teď začnou třeba zase proudit nějaký zprávy kolem toho koronaviru, byl kolem toho stimulačního balíčku a fiskálního stimulu, tak ten dolar prostě může breaknout dolů a pojedeme dolů. Nedá se nic dělat. Možná o tom více potom bude zájem o zlato a bitcoin a další alternativy. Pokud jde o euro, můžeme tu vidět nějaký první potenciální break té klesající trendline. A ta trendline je opravdu z celkem větší minulosti nebo vzdálenější minulosti, takže to nemusí úplně sedět tady ty moje trendové linie. Je tam bez tak nakresleno, tak pro orientaci doufám, že si každý také nakreslí tu linii. Samozřejmě sám, oni se dost hýbou potom, pokud si mění i ten time frame, ale stále bych to ještě bral jako součást nějakého toho postranního pohybu, toho z toho chopu, nebral bych to ještě jako break. Chtěl bych vidět minimálně tedy breaknout tady tu úroveň, poté případně pullback zpátky a ano, potom už je to opravdu na to nechat ten trh vyrůst až se na tu velmi sledovanou rezistentní úroveň na tom euru. Pokud jde o nějaký intraday i na těch minových párech obecně, tak měli jsme prostě zkrácený týden, prodloužený víkend, chybí tam objem ze Spojených států, i když ty pohyby tam nějaké byly, ale vemte si, že tam opravdu tady chvíli fungovaly Spojené státy, ale ten objem tam prostě chybí, to si o tom zkontrolujte i na order flow nebo na tom volume profilu, tady něco hledat, samozřejmě tady tato úroveň asi takový jeden z těch hezčích supportů, je to konfluence high volume node této oblasti hodnoty a volume area high, zároveň tu je iniciační pohyb, zavření tohle z toho gapu a nějaká price action úroveň triangle, čili tohle z toho je samozřejmě první nějaký potenciální hezký support na trhu euro dolar, potom co týká toho low volume nodu, celkem hezký, kopíruje nám z minulosti price action a ten trh na to reaguje z obou dvou stran, či taková zvratová linie, či toto opět celkem zajímavý support na tomto trhu, potom tato úroveň, ale tam už bych chtěl vidět určitě nějakou konfluenci, to už není zas tak hezký. Tolik euro. Pokud jde o Libru, tak Libra tam začíná se možná projevovat taková nervozita investorů, ta, která bude ten Brexit s dohodou nebo bez, stále se to řeší, veto v Unii a tak dále. Začíná se hodně diskutovat tato trendová linie, že to je hodně, hodně pod velkým úhlem tato trendová linie, že není úplně tak důležitá, ale došlo tady k tomu breaku v pátek a jak vidno, možná těm investorům už trošku dochází trpělivost a ten obrat je dokonce na úrovni, kde ten trh předtím převedl celkem pěkný pohyb dolů, čili i tady, jak jsem říkal už minulý týden, byl bych hodně opatrný, pokud jde o ty komentáře ohledně dohody Brexit, hodně tekon investorů opravdu očekává tu dohodu už dlouhou dobu a pokud by tam nebyla, tak bychom podle mě viděli opravdu velký spike a jsme dokonce na rozhodující resistent úrovni. Tady samozřejmě i obráceně, pokud ten trh půjde nahoru, zavře, tak je tam zase o to větší potenciál i obrat toho směru do toho longu. Tam britská libra ztrácí taky už poměrně dlouhou dobu. Čili možná nějaký pattern hlava ramena, že by se našel, ale k tomu se musí breaknout tady ta neckline. Tolik Libra, USD, Japonec, řeknu celkem nuda, i když se nám tu vytváří na H40, případně daily, tento triangle a tady je možné si počkat na to, kam ten trh se rozhodne vydat, ale zároveň ten triangle je na úrovni supportu přesně, kde ten trh je, nebo to POCčko toho trianglu by bylo na té úrovni supportu, takže
ten break nemusí být úplně podporován. Je to pro mě těžký, řeknu to upřímně, těžký okomentovat pohyby na USD Japoncovi. Tady došlo jen tak k té reakci na support. Já tady jsem trošku bezradný. Všiml bych si toho trianglu, to je jedna z těch patternů, který tady lze tedy sledovat. USD Švýcar pokles, stejně jako tedy oslabující americký dolar, ne až tak zásadně, jak vidno, tak ten tomu Švýcarovi se také tolik nedařilo. Jsme na supportu, ten trh se jde vlastně k otestování té supportní úrovně tady dole, ta je stále platná, nějaký intraday risky support s dobrým risk reward ratiem. Uvidíme, jak ten trh tam dojede. Jinak v tomhle tom tržním prostředí opět pro mě něco nacházet. Tady bohužel musíme být všichni trpěliví, počkat si na nějaké dobré úrovně, protože tady je ani z pohledu toho market profile prostě nevidím, nemá cenu teď před Vánoci, před těmi svátky, tam cokoliv nahánět, zkusit dohnat ztráty nebo si ještě více vydělat, to asi není úplně to pravý ořechový. Tady první rezist celkem hezká, i z pohledu supportu, i by to bylo v rámci nějakého aktuálního downtrendu, ale bral bych to, kdyby tak opravdu s menším objemem, neriskoval bych teďkon. USD Kanada dokonce se dolar trošku schopil vůči tomu kanadskému dolaru, to má taky vliv ta cena ropy, ale jinak jsme stále na tom vzpomínaném supportu, došlo tedy k vybrání těch stoplosů, ten trh sám propadá jako bahnem zpátky, ale k žádnému razantnímu průrazu tedy nedochází, stále bych si asi všímal té klesající trendové linie, která tady si zvyšuje ten sklon, což mívá spíše za následek právě ten break směrem vzhůru. Jinak tady intraday levely bez nějakého většího smyslu, tady celkem hezký prodejní výběžek, pin bar, pivot high, z toho iniciační pohyb, skrytý gap, dobře, tak první taková resist, ale že by to bylo něco výjimečného, samozřejmě, že se musím podívat, jak je na tom tam s tím objemem, to by mělo být, pokud dobře počítám, ještě s Amerikou. Takže tam by ten objem mohl být ještě docela dobrý. Jinak pokud jde o ty levely, co je vytvořený čtvrtek, pátek, tak vrát hodně s rezervou, já to beru hodně s rezervou, protože tam opravdu chybí ten objem. Out USD i NZD USD, jak vidno, apetit k těm rizikovějším měnám tam je stále. Novozelanděn breaknul tu rostoucí horní trendovou linii. Za mě je to prostě vyhrocený trh, je to evidentní, tady jsme si to říkali, očekával jsem spíše pohyb trhu dolů, tady byla nějaká reakce, pohyb dolů, následně ale break, pullback zpátky, poslední možnost odejít na break evenu a jdeme výš. Stále tu vnímám to vysoké riziko případného propadu, protože ty trhy prostě jsou vyhrocené tak nějak obecně, ale nikdo neví, jestli tohle je právě ten obrat na ten dlouhodobější uptrend, tedy jak vidno, je tu potenciál hovořit o nějaký formaci hlava, ramena, když ne úplně učebnicový případ a jak vidno, ta neckline breaknutá, ať už ji kreslíme, jak chceme a ten potenciál tomu longu tady je, ale ten případný propad může přijít i sem k otestování toho supportu a následně tedy půjdeme na ty vyšší úrovně. Proč ne? Proč by nemohl být dolar tekon pod tlakem další 2-3 roky a tady ten minový pár z toho těžil. Takže možný to je, ale byl bych i tak opatrný. Tolik Novozen Australan obdobně, tady právě čekáme na reakci, bychom protáhli tu trendovou linii, tak tam takhle čekáme na tu reakci, jak on ten trh ji respektuje pár pipů, pár desítek pipů předtím, kde může jít ten obrat klidně ještě dříve. Ale jakmile tady bude to riziko, tak prostě ten asi změny teďkon z toho těží. Riziko, myslím tím spíš ten optimismus na akciových trzích a pokles dolarů a následně tedy potom na to reagují tyto měny protinožců
takto pozitivně. A já myslím, že to by opravdu už bylo pro dnešek všechno. S&P 500 jsme si prošli, všechny tyhle ty indexy, komodity trošku méně kvůli COT reportu. Pokud je o další indexy, tak samozřejmě i ten pátek byl dost pozitivní pro Nasdaq, pro akciové, pro technologický sektor. Tady se také blížíme samozřejmě tomu all time high Dow Jones, jak jsme si řekli, dál těch 30 tisíc a my teďko neaktuálně malinko pod, ale ta třicítka tam prostě už padla. Fusco, DAX proráží, no, chystá se prorazit tady tu silnou rezistentní úroveň a to všechno potom jenom nažene další investory k tomu testu all time high. Jak vidno, jsme takom velice blízko tady těm ne historickým maximum, ale těm vyšším maximum blížší k té aktuální ceně. No to jsem řekl věc. Asi už je čas končili. Mějte se hezky a naslyšenou.